tu jsme se nemohli shodnout s Richiem, jestli je lepší být skvík nebo mít knír. Každopádně, milí diváci, možná nám to pomůžete rozhodnout vy v chatu. A kdo nám to rozhodně pomůže rozhodnout, jsou naši hráči za krátký moment na serveru. Je to tak, Ondro, kdybychom to mohli brát podle nás, tak podle tebe 100% je lepší mít knír, to já bohužel říct nemůžu. Já už jsem si vybral. Za mě teda skvík, ale to samozřejmě uvidíme. Vítěz tohoto zápasu postoupí do finále Losers Bracketu, kde už na ně čeká tým Glor. Poražený, odejde, jak ty říkáš, na tý nejsmutnější bramborový medaily, která jako poslední je teda bez finančního hodnocení, ale zase na druhou stranu krásných 150 bodů. Je to tak. Pořád body jsou v tuhle chvíli podle mě to o něco důležitější i vzhledem k systému letošního MČR, kde vlastně se kvalifikuješ zejména přes ty kvalifikační body, tudíž každých 30, myslím, je tam rozdíl proti pátému místu, každých 30 navíc se může hodit. 100% může, já s toho souhlasím. Pojďme se podívat na rotaci map, která nás čeká. V prvním zápase, tedy v Jam Crabu, to bude Double Swoosh. Swoosh zní líp. Dobře. Zní to Swoosh. V Brawl Ballu to potom bude, a už to tady máme, Double Swoosh, jak vidíme. Opět mapa s překážkama, opět mapa s bušema. Uvidíme, co tam týmy zvolí. Pak je to teda Super Beach na Brawl Ballu. A na knockoutu to bude Goldarm Gulch. Tak tyhle ty mapy mám rád jako hráč, nemám je rád jako komentátor. Kromě Super Beache samozřejmě. Tak to je dost zajímavý dilema, co jsi nám tady představil. Já se přiznám, že Goldarm Gulch asi není úplně moje nejoblíbenější opět. Protože nikdy vlastně hrozně se trápím s tím, co tam vlastně zahrát. Protože nemůžeš tam pořádně hrát long range, pokud si tam nechceš takhle ze strany na stranu pinkat prostě v křoví. To je jako nic moc. Tanka tam taky pořádně nezahraješ. Tady, jestli se dostaneme do téhle mapy, a já doufám, že dostaneme, tak bych tam čekal v podstatě nějaký divoký experiment. Já s toho souhlasím, já si tam úplně umím představit takový ty piky jako Jessie nebo Jackie. Prostě taková ta, která běžím dopředu, YOLO, a jedem. Ale pojďme nepředbíhat. Pojďme tedy Jam Crab, double swoosh. Co bys viděl tam? Uha, na Jam Crabu už jsme toho dneska viděli poměrně dost. Viděli jsme tam i tvoji oblíbenou Penny. Já bych možná vsadil opět na 8-bita. Přece jenom viděli jsme od něj solidně zahráno. Přijde mi, že se do Jam Crabu v podstatě hodí. Má dobrý range, má poměrně hodně životů, což znamená, že pokud hraje na té midové pozici, tak ty jammy unese, což tady na té mapě by mu klidně mohlo svědčit. Zároveň bych tam asi bych tam viděl Leona, pokud nebude v banu, protože přece jenom ty buše tomu vyhovují. Za prvý, za druhý ten flank, asi nemáš lepšího šampiona v Brawl Staru na flank v tuto chvíli, než je právě Leon, takže souhlasím s tebou. Jako diskutabilně by mohl být Edgar, typově podobně jako Leon, kdyby třeba Leon skončil v banu, ale to už je takový jako, není to úplně ono. Je to risky play, je to hodně risky play a zároveň přeci jenom pořád, jak jsme říkali, jsme v loser bracketu, to tam nechceš riskovat, ty chceš spíš jako pikovat na jistotu, což znamená, že kdybych já si měl zvolit nějakou dobrou kompozici, obzvlášť na double swoosh, já bych tam s A-bitem souhlasil, dal bych si tam tu taru, bych si tam dal a já si můžu pomoct, abych to hrál prostě s nějakým supportem, ať už Pogo, ať už Byron. No, mohl bychom klidně vidět třeba Pam, kterou jsme vlastně viděli v minulém finále jednou, jestli se nepletu, ale potom už se není tak nějak zapomnělo. A tým nám to, vidíme Taru, tamhle nalevo, vidíme Bowa. A Kolonela samozřejmě, Kolonela. To už je takový ten brawler, kterou ani nezmiňujeme. Vidíme tam Leona, vidíme tam Spike a Crowa. No tak tohle jsou strategie, které jsme my dva spíš nepředpokládali, nebo jsme je nechtěli zahrnout třeba do našeho výběru. Já tadyhle totiž nevím, Ondro, koho tým Squeak pověří tím nelehkým úkolem nosit ty gemy. No, kdyby to bylo na mě, tak jasně kolnu toho Spikea, který právě padl fofkovou rukou, respektive fofkovým šestiraňákem.
ale nevypadá to tady pro červený tým dobře. Už jenom z čistě matematického pohledu 7 je o hodně víc než 1. Ondra, já jsem vždycky obdivoval tvojí matematiku, je to skutečně tak, dokonce už je to 8, 0. Tadyhle, a ještě jsme to neřekli, ani jednou. Ani jsi nedořekl tu větu, a už tady máme countdown. Ani jednou jsme to zatím dneska neřekli, tohle je za mě zatím velký draft dip. Ještě boss dojde pro ten 10. tudíž teda může riskovat, může jít teďkon dopředu. No teda tam bude muset ubránit a krásně od Reda zahráno. Podívej se na to. Tady ta díkoji knírači lidově řečeno nedali prostě skvíku čuchnout. Tohle to bylo opravdu první kolo dnešního dne, kdy můžu říct, tohle to byla čistá demolice. To... Tomu asi nelze co dodávat. Mě to vzalo slova, milí diváci, a vy víte, že to se neděje úplně často. Nicméně je tady samozřejmě šance pro Squeak se vykoupit. Budou muset zahrát o dost jinak, ale neotvírají úplně šťastně. Teďko Bo dobře vydodžoval Spikeovy rány, což teda můžu já potvrdit, je dost obtížný. Já nikdy si neukážu v hlavě zkalkulovat, jak se mu to vlastně odrazí, tého rána. Ale tadyhle přesně naráží tým Squeak na to, co jsem říkal. Jo. Oni tam prostě nemají nějakého jasného prostě toho gem kolektora, jo. Tady jediný, co oni v podstatě, já co bych zkusil třeba zahrát, je nabrat superpower a pak doslova někde vyčelovat, nechat nabrat bova 10 těch a pak super agrem ho zabít, vzít si je a utéct někam do bezpečí. Ale no, uvidíme. Je pravda, že zatím, co si tady přinášel našim divákům komentář, já jsem vlastně přemýšlel o tom, co je strategie Squeaku. Jako, nemůžeš to tady hrát nějaký extrémní burst, protože vždycky budeš ten glass cannon, vždycky dostaneš, ani ne burstnu to zpátky, dostaneš prostě vymazáno. Hraješ to na to, že prostě tou maxkou jako sebereš gemy a utečeš? Možná teďko tady na to crow ne. Možná jako, samozřejmě, ta konstelace tam je, crow skočí dopředu, může se postarat o nepřátelský tým, stejně tak Spike pomocí superky je, může vyzounit od toho otvoru na džemy. Já bych ti ho doplnil, mohl. Ano. Mohl, protože celkem jasným výkonem 2-0, Tadykovi kníračové jsou o krok blíže finále loser bracketu. Squeak se bude muset polepšit v tom Brawl Ballu. No, Squeak tady bude muset ukázat o hodně lepší výkon a i věc, na kterou často ty poukazuješ, mnohem lepší draft. To jedle, dovolím si říct a nebudu se to stydět, tohle to byl skutečný draft div. Tam nebyla, já jsem tam od začátku až dokonce neviděl tu šanci vyhrát. To je, když se podíváš na ten draft a řekneš si, kudy, jak, a když to nevidíš, tak prostě můžeš mít nejlepší hráče na světě, ale stejně to neuhraješ. No je to tak, možná nám to třeba hráči po turnaji objasní na Discordu nebo třeba po zápase v Twitch chatu. Samozřejmě uvidíme, nás tady ale čeká dnes ještě neviděný super beach na Brawl Ballu. Mě teda mate, že se to jmenuje pláž a není tam žádný písek, ale dobře. Dobře. Dobře, pravidla tady jsou jiný. Máme tady živý kaktusy a tak. Pravda. OK. Super beach, no, tak tadyhle už si nemyslím, že bude taková síla v tom Frankovi, jako byla tam, který si tam mohl volně v té předešní mapě, kde si mohl volně čelovat v tom buši, pak někde vyběhl. Takže tadyhle si Franka myslím, že neuvidíme. Já se podívám, jestli už třeba nám hráči prozradili bany. Já osobně bych tady očekával neúplně tankující kompozice, řekněme. Nečekal bych tam toho tanka, protože tím, že tam máš uprostřed ten otevřený prostor, tak ty se hrozně otvíráš tomu, že než tam dojdeš, tak už nebudeš moc chodit. Je to tak, je to tak. Já už jsem koukal, že Šimák něco psal a přepsal psa. Nás napínaj. Bunny jsme si vůbec neřekli před minulou mapou. Byla tam Ember, byl tam Janet, byla tam Eve, Squeak a Sandy. A teď už mám bunny, mám. Chceš typovat nebo můžu říkat? Tak je tam Janet a Eve na tom se tak. To je 100% ban rate. Tak ale dál, asi tam budu zase čekat bratrovraždu s Squeakem. Ne, ten ne. Tam není, jsou tam, jeden už banu byl, respektive byla, abych ti poradil, a dva, který jsme ani neviděli, ani nebyli v banu ještě. No tak to jsi mi dal teda, to jsi mi dal teda přetěžkou hádanku, takže tady to možná s dovolením jakoby tak trochu úplně nechám na tobě, jo. Protože já jsem se
Jedna už v banu byla a dva jsme ještě v banu ani neviděli. No tak moc si to ne... To je zhruba stejně zúžený jako já. Pardon. Takže ta, co už v banu byla, tak je to Ash. A doplní Funk a Max. Dobře. OK. Chápu, proč Max. Chápu. Nechceš tam tu rychlost. Chápu, proč Ash. V tom případě, na této mapě, to Fanga to nechápu. Upřímně, jestli to je možná nějaký mířený ban? Může být, samozřejmě, chápu to i z toho pohledu, že on má vlastně nějaký pouk a pomocí té svojí superky, pokud máš ten tým u sebe, tak ho prostě jako může celý zdemolovat. Je tam ten potenciál. Samozřejmě zdá se to jako hodně specifický ban na první pohled. Každopádně v banu není Mortis a... My jsme to ještě neviděli ani jednou za všechny ty finále, ale když se podíváš na tu světovou kompetitivní scénu, tak na Brawl Ballu je většinou Mortis 100% ban pick a tadyhle to nebylo ještě ani jedno, takže já jsem zvědavý, jestli nějaký z našich hráčů se rozhodne pro, protože opravdu, co jsi říkal už, když jsme viděli Mortise, tuším na knockoutu? Na Jam Crabu jsme ho dneska viděli. Tak 100% souhlasím, že ty mechaniky fakt nejsou jednoduchý, jo. Opravdu si myslím, že to je jeden z nejtěžších čempů na zhrání. Ale zase na tom Bravo Ballu dokáže předvést neuvěřitelné věci. Je to tak a viděli jsme to i v té jedné hře, že přece jenom tam ten Morty zahrál skvěle. Už si nepamatuju, který hráč ho měl v rukou, ale zahrál skvěle. To bylo to podstatné, co jsme si z toho odnesli. Ale to druhý podstatné, co jsme si z toho odnesli, v těch dalších mapách už nezahrál tak skvěle. Takže možná to bylo kouzlo nečekaného. A pak se vlastně soupeři rozhodli, OK, budem to hrát prostě na to, že vynulujeme toho Mortise, jakoby on nás prostě neposkáče, když se k nám nedostane, no a pak už to jako nějak bráníme, klídeček, pohodička, že jo. A my už tady přicházíme do prvního kola této mapy a vidíme tam Krauwa, vidíme tam Squeaka, ano, tamhle na ano, prvé straně. A vidíme tam Griffa. A proti ním Byron. Teď tam umřel, teď jsem to nestihl, se omlouvám, kdo tam umřel. No každopádně je tam Sandy, je tam Byron a tím posledním článkem dobíhajícím je Mr. P. Je to tak, a tadyhle Byron ukončuje Krauwa, ale je chtěl jsem říct, že je v poslední linii, ale dobře, tak tohle z toho, dobře, pojďme začít od začátku, Ondro. Tak jo, míče na půli. Skoro ho tam vzal Fofko, ale jenom skoro. Ten se svým Squeakem tam bude řádit, očividně potom, dořádil. Očividně potom, co byl minule v banu, tak byl natěšený na Squeaka, ale tady jeho ofenzivním choutkám je konec. Vidíme od Reda hezky použitý gadget na zničení jedné z těch překážek. Dobrá superka, ale jak Šimák, tak ban se jí vyhnuli. A teď je to tady ale velký útok na brankáře Rajčátka a já mám pocit, že to neubrání. Je to gol od Šimáka. No tak tohle bylo o kousek a před tedíkovými knírači tady teď najednou stojí úplně nová výzva. Takhle, já musím říct, Ondro, že oba dva týmy přechytračily minimálně mě. Nečekal bych ani jednu z těchto kompozic. Byron v bráně chytá. Ale Red tam přichází, doťukává na 1-1, no a... My teď můžeme sledovat, kdo urve ten rozhodující gol. Zatím my příliš vidíme poměrně ofenzivní hru od obou týmů, že se toho prostě nebojí, jdou tam ten kill za kill. Rozhodně těch tradeů bylo hodně, no. Teďkon podle mě trošku zběžně využitý gadget od Krauwa. Ajajaj, tohle vypadá dobře. Ale Krauwa má poslední, už nemá gadgety, to já jsem si spočítal do tří. Excelentní práce. Uvidíme, stačí to jenom odstřelit, to se nepovedlo. A je to tam, Rajčátko to nakonec se svým Krauwem bere na sebe a dává tak tadíkovým knírečům ten první bod, až jsme z toho potemněli. 15 vteřin před koncem kola. Mě by hodně zajímalo u těchto dvou kompozic, kdo by vyhrál ten overtime. To se neodvážím typovat, ale osobně bych asi typoval Squeak. Jo, já s tebou souhlasím, už jenom kvůli tomu Byronovi. Kvůli tý jeho range prostě. Flashbang.
Je to tak a vidíme, že ale i tady se Squeak dostává hezky dopředu, Šimák se svojí Sandy po pravý straně, hezky útočí Fofko, se ho tam bude snažit zounit pomocí bombiček, Šimák to potankuje statečně, ale teď tam Lama přijde o život a to zastaví červený útok, takže zpátky na první políčko, kluci, pojďte to zkusit znova. Tam umírá Red, ale je to v podstatě na druhé straně mapy, než bychom potřebovali, respektive teda tým Squeak. Protože jak vidíme, tak balon si zatím chilluje, řekněme, uprostřed na pravé straně. Tohle je velmi, tak, jak jsme chválili týmy, že to byla velmi ofenzivní hra od obou, tak tadyhle mi to přijde velmi defenzivní. To jsme přechválili, jsme kluky jedný ušatý. Nicméně, dobrá půlka zápasu za námi, my jsme neviděli ani jeden gol, minimum killů, teď se s tím snažil udělat něco Fofko, který bere balón po pravé straně, dovedl ho dopředu a hezky tam ale zatlačil Šimáka trošku do úzkých. Ale Šimák dobře vytančil zase. No a teď tu musí čekat tým tadíkových knírečů na Reda s jeho Griffem, který tam dobíhal ještě ze spawn pointu. Lama tu potankuje Squeakův útok a bere se svým Byronem balón, ale ne. Nápad dobrý, provedení horší. No, provedení tady trošku pokulhalo, Šimák tady vytíká na rajčátka a vidíme, že hra se trochu otočila, přece jenom v prvním poločase, řekněme, více útočil Squeak. Ve druhém poločase více útočí knírači. Jak bychom řekli, měli víc ze hry. Je to tak. Měli víc ze hry, byli zkušenější. A tady to vypadá, že se podíváme do toho overtimeu. Uvidíme, co tam je Byron proti... Dobře, proti Squeakovi. Tak ten ho absolutně rozpustil. A teď je tady šance pro Šimáka, kdyby neumřel, tak to mohl zkusit na nějakou střelu z dálky. Místo toho tady uvidíme tadíkový knírače zase na té ofenzivní straně. Aj, tohle už vypadá špatně pro tým Squeak. A je to tady. A máš tady naprostou pravdu. Vážení přátelé, tadíkovi knírači vítězí 2-0 Bravo Ballu a 2-0 celkově a vyřazují tým Squeak z turné. Ten tedy končí na Ondrovi nejneoblíbenější pozici na čtvrtém místě. Kdo nechce být čtvrtý? Velice, velice velká škoda pro tým Squeak tady, ale nutno uznat, tadíkovi knírači prostě byli lepší. Byli. Na Jamcrabu to jasně dokázali. Na tom Brawl Ballu, já se přiznám, že mě přechytračili oba dva týmy, že tam jsem nepochopil kompozici ani jednoho z nich, ale evidentně líp se dělá týmu tadíkových knírači, který si teď odnesli vítězství 2-0. Je to tak. Tadíkovi knírači tady ukázali něco, co by se dalo nazvat jedině speedrunem hry Brawl Stars. My si teď dáme speedrun z reklamních spotů našich partnerů. Speedrun, pauza.